tak jsem tady nasbíral odpadky z nejbližšího okolí této prohlídkové terasy na naučné stezce Mokřad Malé Laguny v Přerově. Je zajímavé, že odborníci tvrdí, že tady budeme mít možnost sledovat, jak se přirozeným způsobem zanáší tato lokalita a místo toho ji tady naprosto nepřirozeným způsobem zanáší některé skupinky mladých lidí, kteří přijdou a vše, co mají po ruce, po použití odhodí. Čili se z toho stává jedno velké smetiště. Všechno se vyčistí na vodních plochách, tady je toho větrem rozpoukáno daleko víc. Bohužel všechno se nevyčistí. Je to obrovská smůla.